Příští týden začnou v Libereckém kraji jarní prázdniny. Kromě výletů a lyžování si určitě udělejte čas na návštěvu liberecké Ikvilandie. Zažijete tady totiž velmi nevšední věci. Vědecko-zábavní centrum si pro vás připravilo v prodloužené otevírací době od 9 do 19 hodin 10 nabitých expozic, badatelské aktivity, zajímavé workshopy, science show a novou akční hru Ilumináti. Ilumináti potěší hlavně příznivce luštění, záhad a šifer, protože hrají je doslova plná. Prostřednictvím jednotlivých úkolů se hráči seznámí například s kryptoanalýzou, chronogramy, budou hledat obrázky skryté v mapách, dozví se třeba, co je to hoax a jak se šíří a spoustu dalších zajímavostí. V rámci hry Ilumináti se soutěží o vstupenky do Ikvilandie. Stačí správně rozluštit všechny úkoly a zapojit se do slosování. Kromě akční hry Ilumináti pro vás Ikvilandia připravila také speciální workshopy. My jsme si pro návštěvníky Ikvilandie připravili přes celé jarní prázdniny workshopy od 14 a od 15 hodin v našich laboratořích. Hodně populární u dětí je výroba hologramů z vlastního mobilního telefonu nebo třeba mikroskop z mobilu. Poté si tam také můžou děti vyzkoušet různá reakční autíčka. A potom z těch dalších věcí máme připravené třeba i elektromotorky, aby třeba i starší děti viděli vlastně princip elektromagnetické indukce. Kromě těchto fyzikálních pokusů jsme si připravili i stanoviště z chemie, aby si děti mohly vyrobit. Nejoblíbenější, myslím, je svítící luminescenční sliz a nebo třeba taková chemická chobotnice. Kapacita workshopu je omezená, je proto nutné si dopředu na pokladně vyzvednout rezervační lístek. Aktivity pro nejmenší děti směřujeme do IQ parku, kde je pro ně taky připraven workshop. Workshop přes jarní prázdniny se jmenuje Laboratorní orchestr a děti si můžou třeba vyrobit panovu flétnu, zbrček, chrastítko, velmi oblíbené například kazu. A nebo třeba můj osobně nejoblíbenější je takový hoboj nebo taková trumpetka z obyčejného brčka, která se dá dokonce i ladit pomocí nůžek, ale bohužel jenom jednou. Jarní prázdniny si můžete zpříjemnit velmi vědecky a originálně. V expozicích na vás během celého dne čekají badatelské aktivity, jako je například předvedení Teslova transformátoru, rozhovor s prvním humanoidním robotem v České republice, robotespiánem, nebo se můžete na svět podívat pomocí termokamery. Po předchozí rezervaci doporučujeme navštívit také zdejší planetárium. Více informací nejen o programu naleznete na www.ikvilandia.cz.